Tak krásné odpoledne, já vás všechny moc zdravím do skupiny Hany Božský domov a hlásím se vám s losováním soutěže za vaše nákupy v měsíci listopadu. Dostala jsem se tomu trošičku pozdě, za což se omlouvám, ale nezůstanu vám vůbec nic dlužná. V měsíci listopadu jsme hráli o 2 krásné ceny. Jednou cenou je tento univerzální úklidový prostředek, se kterým uklidíte komplet celý barák. V kuchyni, v koupelně, podlahy, úplně všechno, poradí si i s mastnými fleky nevypratelnými na oblečení nebo smolou na oblečení a k tomu jsem přidala tento nádherný olejček, je to taky vánoční vůně, do aromalampy nebo na topení ho můžete kápnout a krásně se rozvoní ta vůně, takže to je jedna cena. A druhá cena je naše úžasná luxusní káva zrnková. Je vynikající, já ji mám opravdu moc ráda, už nemáme pouze tuto Brazil, ale máme další 2, máme celkem 3 druhy kávy a teďko ta novinka poslední je Arabica Robusta dohromady, takže to taky doporučuji určitě vyzkoušet, ale kdo jste ještě neskusil, tak nyní máte možnost získat tuto kafíčko. Tak a k tomu je tento hrneček, buď to na kávu nebo na čajíček, podle toho, co preferujete. A taky jsem přidala ještě jeden olejček do aromalampy. Takže to je ta hlavní cena. A pak vám povím ještě nějaké informace ohledně konci roku, takže mi určitě tady vydržte. Já si tady připravím generátor, ukážu vám, to potočím a ukážu vám, jak máme ty losíky. Tak, bylo celkem 39 losů, já už to tady mám připravené, losujeme od 1 do 39, celkem 2 čísla. První číslo, které vylosuje, získává univerzál a druhé číslo, které vylosuje, získává kávu. Samozřejmě s tím příslušenstvím, které jsem k tomu říkala a pokud vylosuji někoho 2krát, budu losovat znova, prostě chci, aby byli 2 výherci. Takže 3, 2, 1, teď. Jedeme si dolů a co tam máme za čísla? Máme 34 a 24. Takže univerzál získává číslo 34 a 24 získává kávu. A jdeme se podívat teda, co to je. 34 univerzál Veronika Krýslová, takže Verčo, já ti moc gratuluju, domluvíme se určitě na předání, máš u mě univerzál a olejček do aromalampy a 24 je paní Renata Vondráčková. Renčo, takže já vám moc gratuluju, získáváte naši úžasnou kávu plus hrneček plus olejček, takže super. Máme vylosováno, já jsem spokojená, s oběma zákaznicama jsem v kontaktu, takže my se určitě domluvíme. Děvčata, máte čas do 20.12. Jinak výhry propadnou ve prospěch pořadatele. Tak. Takže to máme. A teďko něco, prosím vás, k tomu konci roku, abyste jenom trošičku byli v obraze, jak to má euro naplánovaný. Pokud jste ze Slovenska, tak Eurona doporučuje odeslat svou objednávku do 18.12., aby vám to stihlo přijít do Vánoc. Pokud jste z České republiky, tak do 19.12., aby vám to stihlo přijít do Vánoc. Pokud objednáte 20.12. v 11 hodin dopoledne, tak se bude expedovat ještě ten týžden. Ale pokud objednáte 20.11. v 11 hodin a 11 minut, například prostě po 11. hodině, tak si budete na svůj balíček muset chvíli počkat, protože 20.12. se uzavírají veškeré objednávky, odesílají se ty přijaté a zavírá se celá firma. Nastává 14 dní závodní dovolené, prostě celý barák bude zavřený, nebude se vůbec expedovat, objednávky můžete odesílat, ale budou se expedovat až 7.1. Prosím vás, počítejte s tím. Jelikož jsme malá firma, tak i zaměstnanci, kteří jsou ve skladech a v kancelářích a podobně, potřebují mít nějaké své volno i přes svátky, takže až 7.1., potom 20.12. Takže opravdu doporučuji neváhat a
nějakým způsobem neodkládat objednávku. Hlavně si zkontrolujte, jestli máte dostatek věcí na mytí nádobí, jestli máte dost pracích prostředků a vyváží to, co nutně potřebujete, sprcháče, mejdla a podobné věci, protože pak se stane, že čekáte, že si to objednáte, jo, vy si to objednáte, ono všecko bude fungovat normálně, uzávěrka je až 30.12., všecko bude fakt normálně, půjde vám všecko objednat, ale nebude mít, kdo by vám to poslal a zabalil, takže opravdu ta expedice bude až 7.1. a tam taky určitě to nebude tak strašně rychlý, jak jste na to zvyklí, že třeba jeden den objednáte, druhý máte doma, bude to určitě trošičku pomalejší. Jo, takže to jsem řekla to nejdůležitější. Výherce máme vylosovaný, což jsem ráda. Mám je tady poznačený, budu jenom čekat, kdy mi holky napíšou. Kdybyste cokoliv na mě měli, pište mi, protože my máme tak peckózní teďko ty vánoční sady i s navoněnýma dekama, že si myslím, že to, kdybyste někomu dali pod stromeček, tak vám jenom poděkuje. Protože opravdu tím chybu nemůžete udělat vůbec žádnou. Nebo tu granolu, kterou máme, pokud ochutnáte, nebudete chtít jinou, já vím, zní to jako kliše, ale ona je opravdu výborná, hlavně ta s tím kafíčkem, ta je luxusní úplně. Máme tam 3 druhy zrnkové kávy, máme tam medy ještě, pokud jako na Vánoce nevíte co, tak náš nějaký ochucený med nebo medový nápoj, naprostá bomba třeba na nachlazení a podobně. Takže tohle všecko je možno ještě objednávat a já se teďko těším, až mi přijde zásilka, protože máme nově ovocné zimní čaje. A na ty jsem velmi zvědavá, samozřejmě sypané a vysoce kvalitní. Na ty jsem moc zvědavá. Možná vám poreferuji, jestli bude zájem ještě. Takže vybírejte vánoční dárky z pohodlí domova, nelítejte po těch nákupákách, všichni stejně jenom prskají a jsou nachlazený. Tohle to vám přijde až domů nebo na výdejní místo. Já jsem vděčná opravdu, že jsem kdysi tenkrát přišla Euroně na chuť a tak nějak jsem zjistila, co Eurona vůbec nabízí a obnáší, že toto nemusím vůbec řešit a každému, komu dám nějaký dáreček z Eurony, tak mám vždycky radost. Myslím si, že pokud vyzkoušíte, dáte mi za pravdu, pokud umíte výrobky správně použít. Pokud ne a něco vám třeba nefunguje, tak jak byste si přáli, taky jsem tady. WhatsApp, Messenger, pište. Takže Hanybožský domov se s váma loučí takhle před vánočním časem. Možná, že se ještě ozvu, to se uvidí. Kdybyste nám cokoliv měli, pište. Pište. Jakmile to půjde, hnedka odpovídám. Mějte si krásně. Ahoj.